Takhle a takhle, jo? A má to maso kosti? Já nevím. Tak se na to sami šáhne na to maso. Má? Nemá. Jasně, že má. To má kosti. Víš, a je to balán, jo? Ani jedna kostička. Tak, zkusíš to? Žádná kostička. Takže to není kapra. Cože, ještě Takže to mě zase šizulinuje. Je tak bebonzu, dík. Ne, nebudeš No, to. no. Ne, nebudeš na teďka šidit. Ale takhle to bylo vždycky, chápeš? Říká, nechápu. Když tak takhle, když chceš mít vždycky z kapra, to nejde. Ne, vy nechceme mít vždycky kapra. Na písku. Ty to zmučí, ty. Jo. Děkuji. No. Ale skoro to vyšlo. Maličku do, už jo? Říkám to, nebudem to začít, víš? Já. Jo, to vypni, to nebude dělina. Au! Už to. To je vrchol. Víš, jak to děláš? Víš, jak to fláko to tak děláš? Když máte, zadělej. Víš, jak už mám úplně dobrý říct. Proč se to říká? Protože. To mohl opálit místo. To je dělo, cože, říkuji, no, jo. To je vrko, moje natáčet to půjdu. Na ten jejich Facebook, na YouTube, dík. Se zkušil opět. Ohledně, máte, dělej. A ty jsou nechtoho. Nedělejte blbosti, palenko Milano. Jo. Nedělej to. Děkuji, no. No, tak kvůli tomu, že jsem mu všechno říkal.